Zdar, tak co jsi připravený na to, aby jsme tady rozmatili kurvy, jako byly tito mrtky? Buzerante, vole. Je čas jim nakopat trošku prdel, co? Pičo tady. Pál do píči, vole. Co si myslíš, ty bnácku, kurva, dechni. Bum. Kamu, co si myslíš, že jsi, hej? Tak zdechne ten robot? OK. Jdem, pičo, jdeme rozstřílet na sračky. Buzeranty. To je pičo, ty jsi mě dával? Pál do piče s nějakýma raketama, ty kundo. Pičo, kdo tu po mě fej střílí furt, vy kundy? Pojď, vole. Jak se ti to líbí, pičo, zhorš si, ty kundo. Pičo, kdo tady po mě střílí, hej? Co si myslíš o sobě, ty špíno, pičo? Tak co, hoši, kdo dál? Dechni, vole. Jo, tu střílí, hej, pičo. Není vám trapně, hoši? Pojď, vole. Dobré. OK. Pojď, vole, robutek nějaký malinký tady do mě. Pojď, vole, ne? Pičo, líbí se mi tady ta, vole... Už to brát toto? OK, holku. Kaj to, Ečko? Běž. Tak co je, vole, jak se vám líbí tady, pičo, na... Lidi, to si nemůžou bránit, vy mrtky, vole. Mám čekat, nebo co? To je jináčí, vole. OK, jo. Ochraňuj je, Blaskoviči. A kde jsou? No tady, vole. Poté hoši, utíkáme, vole, honem, kurva. Tak ty běž do piči. Pičo, hej, vy budete na civilisty, vy mrtky, vole? Pojďte do mě, ne, vole? Děvky. Pojď, pičo, vole, co se ti líbí, co ty, kurvo? Hej, vole. Dechni. Ještě někdo? Ještě ty kundo? Což někdo? Pojď, pičo. Tak pojď, vole. Pojď, ne? Probůtek, vole. Ještě někdo, kurva? Tady si vezmu toto, lepší. Tak. Všechno? Piče, já to nechci opustit, vole, to bylo jako dobré. Tak je divné toto. Budu řídit auto já, nebo bude cutscena? Compliments,
But I might have underestimated the usefulness of your ape-like physique, Mr. Blaskovich. That you should. Tell me, what is it? Das Yichud is an ancient mystical society. For millennia, we have operated with utmost secrecy up until right now. What do you do? Do you pray? No, Mamale, we don't pray. We invent things, Mamale. The technology developed at Das Yichud is centuries ahead of anything you've ever seen or imagined, and highly dangerous in the wrong hands. I mean, the Nazis found our safekeep. They stole our secrets. They used them to win the war. Everything they have accomplished, everything was built upon our knowledge. But it wasn't our only safekeeper. We have hundreds of them hidden in the secret places of the world. Hundreds, some small and tentative like the ones the Nazis found. Others, great halls of knowledge stacked high. Magnificent inventions, things that to you seem like magic. Now, I can open for you the gates to such a place. Getting there will be a challenge. What will it take? Well, the safekeeper's hidden deep below the Atlantic Ocean. We will need a U-boat capable of great depths, that's all. We cannot just walk up and steal a gosh darn Nazi U-boat. Can we? I know how to get a U-boat, but for my plan to work, I need this thing operational. Can you do it? I'm a Das Yichud engineer. I can do this in my sleep. Good. We will need some additional features on it, too. I will prepare a specification for you. Blaskovich, help him out, sir, if you'd be so kind. Hmm? Oh! Say hello, say hello. Sam ja ten Černoch. Když byl postřelený. Mr. Blaskovich, I will need some welding equipment, please. Najdi svářečku. Sit. Yes. Já to není svářečka, kurva. Exactly najdi svářečku. Zase budu hledat, kurva, svářečku. Bude tady nebez tak, ukáž. Ne. Dobrý počítač tady. Bude klávesnice. Volk computer. Dobré. Najdi svářečku, ta bude dole asi. Tak nebude, tam je vlastně to. Najdi svářečku do píči. Kde mám najít svářečku? Dej mi svářečku, ty kundo. Jak jsem to viděl? Tady to? In the hangar. But he's tinkering with them helicopters. In the hangar. Takže v hangarech, jo? Make sauce? No a? Takže je dole, vole, je v hangarech. Jdem za ním, vole. On by měl mít svářečku. Dej mi svařečku, kundo. Co dělá, vole? Máš svařečku? What's up, Captain? Looking for the welder. You seen it? Oh, yeah. I was attempting to fix the broken railing over at the secret fountain entrance and I dropped a welder in the water. I haven't gotten around to fishing it out yet. Maybe you could give it a shot? Look by the secret fountain entrance, Captain. I dropped the welder in the water. Pičo, jak mu mohla spadnout svařečka do vody, kurva. A kde je voda vlastně? To není voda nikde. Kde je voda? To asi ne. Spadla mi do vody, kurva. Může mi někdo říct, kde je voda? Bo já se tady absolutně nevyznám, kurva. Což mám dělat?
velkým dveřím hlavní přízemí. Velké dveře hlavní přízemí, vole. Velké dveře hlavní přízemí. Sorry, pal. Don't mean to, you know, derail your train of thought, but I need to get through that door. Fuck, please. What I think about, I'd rather not think about. That bad, huh? Jay would think that when Jay seen what I have, your mind would break like an egg. How come it has not? Well, maybe it has begun already and I just don't know it. World changing. No matter who you are or what you're made of. Thing is, you and me, we just gotta ride the whirlwind. Make it through to the other side. And kill all the Nazis? And kill all the Nazis. I would drink with you in celebration, Veneer, that time comes. Your arm. Zamyslel jsem se, že jsem teď vole nedávno s nima pročil. To je svařička, ne? Nebo co to je? No jasně. Bo mu to spadlo do vody, že? Tady někde dole bez tak. Pak ne no, tady ne. Až. Co to je, vole? Tak ty vole, kde mu to spadlo, mi řekni. Však tu je voda, proč mi to ukazuje, že mám ji tady, vole. Tak. Už ji mám, tak jdem nahoru, ne? Co je, vole? A nemůže jít zpátky takhle, on prostě musí, vole. Já bych to nedokázal toto. Pozor, nadechnu se lepší. Já bych nemohl plavat takhle v uzavřené místnosti. Plaveme, Kraul? To si jenom můžu dobít, já asi. To by nebyl problém. A co tady mám skočit, že? Asi a dal co, vole. Co, vole? Však tu je cesta zpátky, není? Tu mám dveře. Ale bože, kam mám jít zas, ty vole? Aha. To jsem si všiml brzo, no. Výboj. Jaký výboj, vole? Ten ona od nás nebo ne, vole? Všechno? Teď už to je všechno. Tady to můžu dobít rovnou. Teď už to je všechno, ne? Vole, není? Co to vlastně je toto? To je nabíječka, vole.
Dechni, kurva. Tak už to chápu, proč to tady je všude, no. Svíně, vole. Co jsem to vzal? Ale jako... Moc životu zas nemám, no jako, upřímně. To můžu vzít, no. Taky můžu vzít, že asi ten armor, vole. Já nevím, jestli si mám vzít tuhle zbraň nebo ne, jako. Má to cenu si brát? Nevím, co je. A, takže to asi cenu nemá. Stejně si vezmu. OK. Co je, vole, někam nemůžu jít dál. Aha, to jsem jako měl uvolnit, jo, takhle, z druhé strany. Tak co, má tu někdo nějaký problém, nebo co je, vole? To je u nás, nebo není? Jo, to je u nás. Dej si to vysvářečku, tu máš svářečku, cítil. Oh, Ishakoach, Shimshin, Ishakoach. That's all I need. Or actually, would you deliver this note to Anya? She will need the frequency of the transponder to track the thing. Like I'm the goddamn errand boy. Piťo, sedí o tebe, vole, raz, dva, tři kroky. William, do you have a moment? Hast du Flaske jetzt gesehen? Schon wieder mit dieser Unsinn! Mein Gott, was ist denn los mit dieser Leute? I want this. With you. Like this. Always. It will happen, William. Believe it. Finish up your dirty laundry. You're leaving. But not today. Listen to my voice, Blazkowicz. There you are now, inside sewage tunnels. The intestinal tracks of the city. And deeper below, the Berlin catacombs. A vast complex. The most secure site in all Berlin. The central munition stockpile of the Nazi regime. The things we could do with those weapons. Riot. We revolt. This access route is waterlogged. Impenetrable to outsiders. There's only one way to breach across the perimeter. It's a tunnel glider. The Nazis use them for maintenance down there. We've been trying for years to bring it up to working order. This is the first phase of the plan to gain access to Set's underwater safekeep. Use the tunnel glider to find a way into the weapons depot in the Berlin catacombs. Anya has agreed to track your position over the transponder and provide tactical support. Good luck, Sir Blazkowicz. These are deep waters. William, can you hear me? You have to make your way all the way through the sewer tunnels and into the Berlin catacombs. I'll try to guide you through. No, konec už? Mě by zajímalo, čím dýchám, jestli mám nějakou masku aspoň. Já jsem se moc nedíval. Ale asi jo, že? Bo těžko bych takhle, vole... Byl ve vodě, vole, a... Bo
takhle, ja to musím opustiť a... I was a kid. The red tide was rising. Went in the water on account of disobeying father. OK, tak to bol iný nástup toto. Takový skriptový nástup. Píče, to si tu nevlezu. Bo mám rozdělat toto. Nemám. Já to musím opustit, vole. Kolik toho kyslíku, kurva? Já si myslím, že se utopím už za chvíli. Mám asi pokračovat, co? Tady moc zaživne to plavání, jako. Změň polohu turbín. Zase všechno dělám já, vole. Vždycky všechno dělám já, pičo. Oni nedělají nikdy nic, vole. A kdy poznám, že to bylo? Aha. Už to chápu, já s tom budu muset udělat otvor pro sebe, že? Takže teď uvolnit, vole. A teď můžu proplavat. Já mám jít, vole, tady nebo tam, kurva? A kdyby to nebyla ta možnost, tak co uděláme? Tak je celá akce v prdeli, že? Kdybych to nebyl, vole. Že tu nic není. No jasně, vole. To tam přeplavu. Co to bylo? Tady je nějaký Tomb Raider, že? Jak to, že mám pistol najednou? Se budu muset připlavat. Co to kurva? Age 11. Swam across Forney Lake on a bed over 10 soldiers. It wasn't as dark as this. A to už nic není. Co to jako bylo, vole, toto? Co to dělá mina, pičo? Je, ona mi to odemkla, že? Jaká náhoda. Thank you.
To tako nikdo neuslyšel z těch nacistů. Těžký zámek, co je tady? Vylepšení zbroje. Jenom kurva, ještě tady něco. 20 nábojů. Já nemám žádný ten, já nemám žádný kulomet, vole. Tady zas bude, že něco, nějaká mina, není? Nahoře nic není? Bo jako nemyslím, jestli by to tu bylo jen tak. Dřevěné dveře v kanalu. Age 19, dove down the well to salvage father's watch, but it wasn't as deep as this. Dobrý, no. Pěkné poznámky. Pěkné poznámečky. Tak co je vylez, vole? Dveře se otvěly z druhé strany. Jo, jo. Excellent, Captain Blazkowicz. You are now inside the weapons depot. Co bylo? This is the second phase of the plan to gain access to sets underwater safekeep. In these munition stocks there is a cargo train. The train is packed full. Small arms, artillery shells, torpedoes and such for distribution to the Nazi war machine. You will steal this train. Small arms we can use to strengthen our fighters, but the real target is securing the torpedo delivery. This will allow you to board and seize control of a Nazi U-boat. But first things first, steal the train. Lock in the train and drive it to the abandoned underground train station north of there. Our people will be waiting for you at the station. To se ženu dělám já, vole. Ukradní vlak, a jak ho mám pičo ukrást, vole? Nic, vole. To nic nedělám asi. Takže je čas na stealth, Já jsem tak rád. Tady byl jeden cípak. Easy. Jako nevím co na to říct dál, jako fucking easy. Třetí dole. Ještě někdo tu je, kurva? Jo, pejsek tady je, pičo. Na to půjdu nožem, bo nemyslím, že zabije rana do hlavy. OK, já si myslím, že když kliknu, tak to dá ten nůž automaticky, ale dobré, no. Co to kurva je? Potřebuji ten hořák. Co je, kde jsi? No, hura. Celý zásobník na něm.
Jej, to bed nemůžu to, ne, vole? Nemůžu to odemknout? To víš, že můžu, vole, easy. Moment, je tam armor? Tady. Tady to můžu jít znova. Tady vezmu rovno tady, co se tu kutálí ten armor, vole. Chudák pes. Co vezmu sebou? Kdyby náhodou to byl zase někdo taký velký zlobr. No nic, a já se tady, u tady té dvojky sama rozločím u tohle dílo a uvidím, co to přišlo, tak zatím čus.